jenom jednu modlitbu, abych to nepokazil. Protože něco se děje v mém životě a je to nádherný. Takže máme Velikonoce, je to tak? Jo, je to tak? Máme Velikonoce a je to oslava vzkříšení Ježíše, jak už moje drahá polovička řekla na začátku, četli jsme ty verše, jak se to stalo, Ježíš už není v hrobě, Ježíš sedí po pravici Boha Otce a přimlouvá se za nás, k tomu se ještě dostaneme. A proč Velikonoce, je to od slova Veliká noc, to je ze staročeštiny, teď jsme to spojili do jednoho slova Velikonoce, ale je to o Veliké noci. A Jan Hus řekl něco, teď to nebudu citovat přesně, omlouvám se, ale o Veliká noc je veliká, protože veliké věci v tu noc Kristus učinil pro nás. Že vstal z mrtvých a zachránil nás od hříchu. A tenhle svátek je samozřejmě židovský svátek a máme o něm napsáno už v Exodu ve 12. kapitole a Židé tenhle svátek nazývají Pascha a jenom si pojďme přečíst význam toho svátku nebo význam toho slova Pascha, co to znamená. Exodus 12, 13. kapitola, 12. kapitola, 13. verš. Omlouvám se, přemýšlím dopředu. Krev na domech, v nichž budete, bude vaším znamením. Když uvidím tu krev, pominu vás a nebude mezi vámi zhoubná pohroma, když budu bít egyptskou zemi. To slovo pominu vás je to slovo pascha. A tohle se stalo, my známe ten příběh ze starého zákona. Bůh vysvobodil svůj lid, buď nejdřív soudil Egypt, a ten poslední soud byl v tom, že Bůh prohlásil, že všechno prvorozené patří mně. A dal instrukce svému lidu, oni měli vyčistit svůj dům od svého kvasu a měli zabít beránka ročního bez vady a tou krví toho nevinného zvířete měli pomazat veřeje, futra svého domu. A pak Bůh poslal zhoubce, který pobil, šel do každého anděla smrti, který šel do každého domu a v každém domě zabil prvorozeného. V každém domě, kde nebyla ta krev. Kde byla ta krev, tak se zastavil a tam nešel. A je napsáno, že pominul nebo překročil nebo ušetřil ten dům. A tohle je to slovo pascha. Je to vlastně pominutí, přeskočení nebo ušetření. A těch, kteří měli to znamení toho nevinného zvířete na svých dveřích. A v podstatě tenhle svátek je, Židé si tohle měli připomínat a připomínají si to dodnes, a svátek o tom, že Bůh nás zachránil od smrti, že nás pominul, že nás zachránil, že prostě obešel ten náš dům. A nebylo to kvůli nám, ale bylo to kvůli krvi toho nevinného zvířete. A tohle všechno je evangelium, který volá, který mluví o Ježíši Kristu, který potom jako nevinný beránek projel za nás svůj krev. A my samozřejmě známe ten celý ten příběh. A já jsem dneska nazval to kázání Bez smrti není vzkříšení. A my často se zaměřujeme na to vzkříšení, na to, že Ježíš je živý, že prostě je dokonáno, on prošel tou smrtí a teď je vzkříšený a žije a všechno je zalitý sluncem, ale já chci dneska se trošičku zaměřit na tu smrt. A proto říkám, abych to někomu neskazil, protože možná máme takovou náladu jako vzkříšení a svět to oslavuje taky trošku z jiného pohledu. Jaro, všechno je vzkříšený, vajíčka, slepičky a všechny tyhle ty věci, což tím má nic společného, ale to je jiný kázání. A takže smrt je něco, já začínám mít k tomu jako velice pozitivní vztah. Já vám to vysvětlím, protože
Filipenským 1:21 apoštol Pavel říká, a to je jeho, to není nějaký prohlášení, nějaká mantra, ale to je, to můžeme vidět to jeho srdce, můžeme vidět ten jeho život, jo? A Pavel tady říká, vždyť žít pro mě znamená Kristus, život pro mě znamená Kristus, a pak dodává, a zemřít je zisk. Smrt je pro mě zisk. Galackým 2:20 říká, nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který žiju v tomhle těle, žiju ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sám sebe za mě. A před pár týdny, vlastně ten týden, když tady kázal František Krupička, to bylo hodně zajímavý, pak jsem mu hned psal, tak protože si pamatujete, tak on kázal a říkal, já vidím všude teďkom Krista ukřižovanýho, když čtu v Bibli amen, tak tam vidím ukřižovanýho Krista, možná si na to pamatujete. A já říkám, to není možný, Františku, a hned jsem mu psal textovku, ještě když kázal, to si samozřejmě přečetl až potom, a říkám, ten týden, během toho týdne, nevím, kdy to bylo, jak se to stalo, ale Duch Svatý zřetelně ke mně promluvil a řekl mi, vítězství přichází skrze smrt. A mě to úplně šokovalo, takové prohlášení, jako, bože, co mi to vkládáš do mých uší, jako, za věci, jako, vůbec jsem tomu nerozuměl. Mně jsem se lekl, říkám, že většinou očekáváme, že Bůh nám, k nám mluví, že je takový hezký věcí, že nás pochválí, řekni nám něco hezkýho a úplně mi to vpálil mezi oči nebo do mýho ducha a říká, vítězství přichází jedině skrze smrt. A co to má být tohle jako? A úplně jsem to vnímal, jako když mi to Bůh řekl, to je duchovní princip, to je věc, která je neměnná, to je věc, která je prostě věčná, jako tohle říkám, takhle to je. A Bůh asi viděl, že jsem úplně zmatený, tak Duch Svatý hned přiskočil s biblickým veršem, protože ví, že to je to, co já potřebuju. Zjevení 12:11, pojďme si to přečíst. A asi viděl úžas, zděšení, nebo spíš otazník, velký otazník v mých očích. A hned mi připomněl tenhle verš. Zjevení Janovo, to je poslední kniha v Biblii, v Novém zákoně. A můžeme číst i 10. verš, k tomu se potom ještě vrátíme. Kde to mám tady? A uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal, nyní přišla záchrana, moc a království našeho Boha. A čtu to správně, jo. A pravomoc jeho Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je obviňoval před naším Bohem dnem i nocí. Vidíte tady, to je role ďábla. Někdy se ptáme, jestli ďábel má přístup k Bohu. A tady máme odpověď. Že ďábel dnem i nocí, než byl svržen, žaloval na bratry. A teď 11. verš. To je, co mi Duch Svatý ukázal, když jsem byl překvapený, když mi řekl, že vítězství přichází skrze smrt, tak jsem byl překvapený a Duch Svatý mi připomněl tyhle verše. A tady je napsáno, oni, myslí se nad ďáblem, nad tím zlým, nad ním zvítězili. Tady máme vítězství. Jak přichází vítězství? Oni na něm zvítězili skrze krev Beránkovu. Co je krev Beránkova? Krev Beránkova reprezentuje Ježíšovu smrt na kříži. Krev je smrt, smrt kříže. A pro slovo svého svědectví. Slovo svého svědectví. To slovo svědectví v řečtině je martýr. To slovo martýr je překlad, je mučedník. Slovo svého svědectví znamená nejenom slova toho svědectví, ale je to svědectví životem a je to ochota zemřít pro Ježíše Krista. Tohle byla modlitba prvních křesťanů. Pane, dej mi milost, abych mohl zemřít pro tebe mučednickou smrtí. To je nahony vzdálený tomu, jak žijeme dnes. A my dokonce zpíváme, že jo?
zpíváme tu chválu, nádherná chvála. Zvítězíme skrze krev beránka, že jo, a skrze slova svého svědectví. A ten verš pokračuje ještě a je tady napsáno, a nemilovali svou duši až na smrt. Smrt Ježíše, oni nad ním zvítězili, vítězství skrze smrt Ježíše, skrze ochotu zemřít a skrze smrt nemilovali duše až do smrti. A tohle začalo v mém srdci, najednou takhle Bůh ke mně promluvil a teď to mám podobný jak František Krupička, teď to vidím všude. Všude vidím smrt, ale pozitivním slova smyslu. Takže oni nad ním zvítězili skrze krev beránka. Beránková Kristova krev reprezentuje smrt. Mluvili jsme o tom, a to je vlastně o těch Velikonocích, mluvili jsme o tom, že vlastně nějaké zvíře muselo zemřít nevinné, aby Bůh je mohl zachránit v tom Pesachu, aby je pominul. Takže vidíme tady smrt, smrt zvířete. Bůh nás tak miloval, že tak miloval člověka, dokud neposlal Krista, že to udělal tak, že muselo zemřít nějaký zvíře. Protože Bible prohlašuje jasně, že bez prolití krve není odpuštění. Není vítězství, není odpuštění hříchu bez prolití krve, bez smrti. Proto to Bůh udělal tak, že umírali ta zvířata, aby jsme my nemuseli umírat, nebo oni ve starém zákoně. A dneska Ježíš se stal jednou dokonalou obětí. On za nás zemřel. Haleluja. Svou krví, svou smrtí vykoupil tebe a mě. Sláva Bohu. Vykoupení lidstva bylo zajištěno krví nebo smrti Ježíše. Krev kříže nám přináší usmíření Božího hněvu. Že my o Bohu mluvíme, že Bůh je dobrý, že Bůh je láska, všechno to platí, ale Bůh je i soudce a Bůh je hrozný ve svém hněvu. On nenávidí hřích, on nenávidí zlo. A Bible to jasně říká, že je to hrozné upadnout do rukou rozhněvaného Boha. Dříve se evangelium kázalo trošku jinak. Možná jste četli někdy Charles Finney a tihleti kazatelé v minulém století. A jejich evangelizace vypadaly tak, že oni týden měli evangelizační tažení a týden kázali o hříchu. Jedno z jeho nejslavnějších kázání je lidé v rukou rozhněvaného Boha. A je svědectví, že když kázal tohle kázání, křesťani se drželi lavic v kostele a volali k Bohu, aby je zachránil. Báli se, je napsané, že viděli plameny pekla, že se báli. Křesťani, podtrhuju. A po týdnu, když kázal takhle o hříchu, tak dal výzvu. A když někdo byl spasený po téhle výzvě, tak byl spasený navždy. A je to statisticky dokázáno, že 96 nebo 7 % těch lidí, kteří tenkrát uvěřili, tak zůstali věřícími. Ne jak dneska. Přijmi Ježíše, Ježíši přijď do mého srdce, staň se mi pánem, spasitelem, haleluja, amen. A pak už ho nevidíme. Možná něco chybí tomu našemu evangeliu, k tomu se dostaneme. Tak, a oni nad ním zvítězili skrze krev beránka, takže smrt Ježíše, první smrt, vítězství přichází skrze smrt Ježíše, skrze slova svého svědectví. Svědectví je martyr. Ten, kdo je ochoten pro Krista zemřít násilnou smrtí. Ve zjevení v 6. kapitole, to je o kousíček blíž, v 6. kapitole v 9. verši čteme zajímavou věc. Tady je o těch mučednících. A když otevřel 5. pečeť, spatřil jsem pod oltářem duše zabitých pro Boží slovo a pro svědectví, které věrně drželi. A když jsem tohle četl, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si uvědomil,
uvědomil to, jakým způsobem kázali v první církvi evangelium. Můžete se na to podívat. Skutky 5. kapitola 30. verš, Skutky 8. kapitola 52. verš, mám tady další. Skutky 4. kapitola 10. verš, Skutky 3. kapitola 15. verš, Skutky 2. kapitola 23. 24. verš. Tam všude, ať už to byl Štěpán, ať už to byl Petr nebo Pavel, kázali toto evangelium. Zvěst zněla takhle. Vy jste vrahové, vy jste ukřižovali Krista, vy a vaše hříchy jste ho zabili. Pro tohle bylo evangelium, ne celé, ale jedna jeho část. A oni se nestyděli, když je zavřeli a zbičovali a řekli jim, už nikdy nemluvte v tom jménu, tak se radovali. Wow, to je super, my jsme mohli trpět pro jméno Ježíše. A pak se modlili, přišli ke svým do církve a modlili se společně. Nefňukali a říkali, podívejte, co nám udělali, pane, ochraňuj nás. Ať už neprožijeme nikdy tu hroznou bolest. To vůbec nebyla jejich modlitba. Oni byli hrdí na to, že mohli trpět pro Ježíše. Pane, díky za ty rány, které jsem schytal kvůli tobě. A pak se modlili společně, pane, dej nám ještě větší smělost kázat evangelium. Který evangelium? To stejný, co říkali předtím. Vy jste zabili Krista, vy jste vrahové, vy potřebujete odpuštění. A pro tohle zemřel Štěpán. Když čtete celou tu kapitolu 8, na konci říká, jak dlouho budete, to říká těm představitelům židovským, jak dlouho ještě budete odporovat Duchu svatému. Stejně jako vaši otcové, kteří zabíjeli proroky. Říká, vy jste zabili Krista. Štěpán zemřel za to, že kázal evangelium. A nemilovali své duše až na smrt. Zvítězili nad tím zlým, protože nemilovali své duše až na smrt. Jestli chceme zvítězit nad tím zlým, jestli je tady někdo, kdo chce mít vítězství ve svém životě? To je důležitá otázka, vidím les rukou. Jindy, když se ptám, tak moc rukou se nezdvihne, ale to bylo hezký. Takže my chceme vítězství, jestli to je podmínka. Jestli chceš mít vítězství, Míšo, jestli chceš mít vítězství, nesmíš milovat svůj život až na smrt. A teď co to znamená? My rádi zdůrazňujeme, že spasení je zadarmo. Přijmi Ježíše, je to zadarmo. Amen, to je pravda. Ale to je jenom jedna strana mince. To je jedna strana mince, to je pravda. Ale my potřebujeme lidem ukázat i druhou stranu mince. Protože spasení je sice zadarmo, ale následovat Ježíše tě bude stát úplně všechno. Nebo by mělo, jestli jsi následovník. To je Ježíšova podmínka. Někteří se díváte nevěřícně na mě. Pojďme do Lukáše, do 9. kapitoly. Pojď se podívat, co řekl tvůj milovaný pán. Co ti říká? Lukáš, 9. kapitola. A je to na více místech, ale pojďme si přeci jenom tady. Lukáš 9, 23, 24. Všem pak říkal, to je i tobě, chce-li kdo jít za mnou, jestli mě chce následovat, ať zapře sám sebe. A každý den vezme svůj kříž a následuje mě. Kříž, nástroj smrti. Byl popravčí nástroj. Dneska bychom to mohli převést do moderní doby. Každý, ať nosí svůj kvér na každý den. Kříž byl popravčí nástroj. Neboť kdo by chtěl svoji duši zachránit, zahubí smrt. Jestli chceš zachránit svoji duši, jestli chceš zachránit svůj život, musíš ho zabít. To říká Ježíš, ne já. Kdo by však svoji duši zahubil kvůli mně, ten ji zachrání. Jestli zabiješ
svoji duši pro Ježíše, zachráníš ji. Vítězství přichází skrze takže přijmout Ježíše je zadarmo, ale následovat ho, Ježíš říká, bude tě to stát úplně všechno. Záchrana, vítězství nepřichází jinak, než skrze smrt. Vykoupení nepřichází jinak, než skrze smrt. Tohle je věčný duchovní princip. My chceme žít jako Ježíš, chceme žít v moci jeho vzkříšení. Amen. A my to cítíme. Dneska ráno i bylo mocné pomazání, když jsme chválili Boha. Jenom on je hoden. A vnímali jsme silně, aspoň já, silně jeho přítomnost, moc jeho vzkříšení. Ale to mohlo přijít až po smrti, kterou Ježíš prošel. Jak říkám, vidím to všude, takže asi bych mohl otevřít Bibli kdekoliv, ale pojďme se podívat do Filipenským, do 2. kapitoly. A samozřejmě, že jsem se připravoval, takže jsem vybral některá místa. Filipenským, 2. kapitola od 5. verše. A tohle je hodně zajímavý. Kdo miluje chvály? My milujeme chvály. Milujeme chválit Boha, protože on pro nás udělal nádherné věci. A pojďme si přečíst tenhle oddíl, Filipenským 2, od 5. do 12. verše. Mějte tedy v sobě toto smýšlení, které bylo i v Kristu Ježíši. Ačkoliv byl ve způsobu božím nelpěl na tom, že je roven Bohu. Taky čím jste starší, máte menší písmenka v Biblii? Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob otroka a stal se podobný lidem. A když se ukázal v podobě člověka, ponížil se a stal se poslušným až k smrti, a to smrti na kříži. Proto ho také Bůh povýšil nade vše a dal mu jméno, které je nad každé jméno, aby se ve jménu Ježíše sklonilo každé koleno a ti, kdo jsou na nebi i na zemi i pod zemí. A k slávě Boha Otce, aby každý jazyk vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. A víte, proč jsem si vás ptal, jestli máte rádi chvály? Protože většina teologů se shoduje na tom, že tahle pasáž byla chvála první církve. Tohle byla jejich chvála. Co si zpívali, co znělo v té chvále? Neustále zpívali a oslavovali Boha a to proměňovalo jejich myšlení. Tady je napsáno, ať to stejné smýšlení, které bylo v Kristu, ať je i při vás. A jakým způsobem Ježíš smýšlel? Přestože byl roven Bohu. Nedbal na to, ale ponížil se. Naučil se poslušnosti a šel až do poslušnosti smrti na kříži. Proto ho Bůh povýšil. A dal ho nad všechno. A teď každé koleno bude poklekat pod jménem Ježíš. Tohle byla jejich chvála. Tohle zpívali. Tohle nejenom přemýšleli, ale tohle se snažili žít. Já chci žít jako Ježíš, který měl všechno. Který byl roven Bohu. On je Bůh. On se rozhodl být člověkem. A nejenom to. On byl poslušný až do smrti na kříži. Já chci žít stejně, aby mě Bůh mohl povýšit. Protože nejprve je ponížení a potom je povýšení. Nejprve je smrt a potom je teprve vzkříšení. Haleluja. On byl roven Bohu, ale nelpěl na tom a ponížil se. Přišel tady jako člověk. To je vlastně podstata lásky. Jestli chceš někoho milovat, potřebuješ jít touhle cestou. Potřebuješ takhle přemýšlet o sobě. Láska se vždycky zastaví tam, kde přemýšlíme nad sebou. Když řekneme, ale co já? A začneme přemýšlet, jak já se cítím, kolik mám nebo nemám. Láska je vždycky v tom, že
nelpíš na tom, kdo jsi a co máš. A rozhodneš se dát. A to dát není jakože nějaký drobný. Ale Ježíš dal sebe. Je napsáno, že se naučil poslušnosti. To znamená, že musel projít nějakým procesem. A poslušnost až na kříži. My nemusíme zemřít jako Ježíš v tom smyslu, nebo naše smrt nepřinese nikomu odpuštění hříchu, to už Ježíš pro nás udělal. A my to rádi zdůrazňujeme často, ale možná je tady nějaká část evangelia, kterou potřebujeme poznat, nebo do které potřebujeme vstoupit. Pavel o tom mluví a říká, já na svém těle doplňuju utrpení Krista kvůli církvi. To je hluboká věc, ale dneska o tom nebudem kázat. Ale jenom jsme viděli, že ten rozměr tady je. Takže o Ježíši tam je napsaný, že se vyprázdnil, že se ponížil, že se pokořil a stal se poslušným až do smrti na kříži. Proto ho Bůh povýšil. Dal mu moc, slávu a autoritu. To znamená, jestli to je píseň, kterou oni zpívali, a ta v té písni se zpívá, ať máme stejné smýšlení jako Ježíš, ať žiju stejně jako Ježíš. To znamená, že potřebujeme být ochotní umírat, ochotní se pokořovat, aby Boží moc mohla být uvolněna do našeho života. Jestli chceme nést Boží slávu, jestli chceme nést Boží moc, moc jeho vzkříšení, to všechno chceme, tak musíme nejdřív projít nějakou smrtí, pokorou, podáním se, ponížením, naučit se nějaké poslušnosti. To moc nechceme slyšet. My chceme jenom tu slávu. Že je to tak? Pamatuju se, jak jednou Andrej Buličí tady kázal jednou a říkal takový, nevím, proč jsem si na to vzpomněl, ale říkal takovou legrační příhodu. Koupil si skútr. A když si koupil skútr, tak měl pár kilo navíc. A oni, když mu ho prodávali, tak mu říkali, jak rychle to jede a tak. A on pak přijel zpátky a říká, mě to nejede tak rychle. Tak se ten prodavač tak změřil jako a říká, no pane, záleží, jakou zátěž vezete na tom skútru. A on to pak říkal jako takové svědectví, že i holky, když se na něho podívali, tak mu říkali, taťko, měl bys něco dělat. A tak začal běhat, on teď běhá maratony. No a potom prostě na jaře zase vyndal skútr a prostě najednou to jelo ještě rychleji, než říkali. Jako jo. A on pak říká jako zajímavou věc, to jsem si zapamatoval, a říká, a všichni ho chválili prostě a říká, no, to je super a tohle. A on říkal, všiml jsem si jedné věci. Všichni chcou ten výsledek, ale nikdo nechce projít tím procesem. Všichni chcou být hubení, ale nikdo nechce začít běhat. A to říkám schválně, aby jsme si to uměli představit, protože ten duchovní princip je stejný. Všichni chceme slávu, moc, pomazání, moc vzkříšení Ježíše Krista, křičíme haleluja, amen, ale nikdo nechce projít smrti. Nikdo nechce projít utrpením. Nikdo nechce projít ponížením. Ale jinak to nezískáš. Aspoň jak tomu rozumím z Božího slova. Takže v tom zjevení jsme četli, že nepřítel dnem i nocí žaloval na své bratry. A co dělá Ježíš dnem i nocí? Přimlouvá se za nás. 24-7, to je úžasný. Ježíš zvítězil nad ďáblem skrze smrt na kříži. A ty a já nezvítězíme jinak, než skrze smrt. Řeknu to jinak. Jestli budeš milovat svoji duši, ďábel tě vždycky dostane.
Ale jestliže zabiješ svoji duši a zemřeš, budeš žít jenom pro Krista, ďábel nemá šanci. To je, když začneš mluvit s mrtvolou jako a chceš ji k něčemu přemluvit. Prostě nejde. A to je smysl evangelia. Víte, my někdy přemýšlíme tak, že evangelium je o tom, že někdo přijde k Bohu a Bůh ho tak jako opraví trošku a stane se lepším člověkem. Špatně. Tohle je lež z pekla. Evangelium je úplně o něčem jiným. Bůh nás nepřišel opravit toho zkaženého vnitřního člověka, který se narodil v hříchu. To opravit nejde. Boží cesta je jiná. Boží cesta je zabít. Smrt. Ale tam není konec. Mám pro tebe nový život v Kristu Ježíši. Ne opravený Jirka, ne opravená Janička. Krásná, nádherná, jenom trošku opravíme, ne? Zabít. A teď Ježíš říká, Ježíš jim to říkal, Ježíš říká, já půjdu na smrt a tohle, Petr mu říká, odstup to od tebe, to ať ti to ani na mysl nepřijde, Ježíš se otočí a co mu říká? A Ježíš to neměl jistý, on to přijal vírou, že? A pak přijde k učedníkům a říká jim, jako mě poslal otec, ten nadšený, že? Jsi nadšený, jako mě poslal otec, já posílám vás. Jako já jsem trpěl, vy budete trpět pro moje jméno. Come on. Chcete probuzení? My ho chceme, ale bez toho utrpení, že? Já jsem to najednou začal vidět v takových úplně šílených konturách a najednou jsem si uvědomil, že ten svět, ve kterým žijeme, myslím tady ten západní svět, že je postižený prostě touhou po lepším životě. A tohle se vkradlo do křesťanství a my chceme jenom prostě, my chceme lepší, prostě lepší život. A Kristus je pro nás příležitost pro to mít lepší život. A nějak to evangelium si to tak prostě překroutíme a začneme to evangelium prostě mít trošku jinak a začneme kázat i evangelium trošku jinak. Protože celý ten náš myšlenkový koncept může být prostě o tom, přijmi Ježíše a tvůj život bude lepší. Budeš mít požehnání, budeš uzdravený, on tě vysvobodí ze všeho trápení. Ano, ale to je jedna strana té mince. Druhá strana té mince, nebo to, jak to můžeš přijmout, je, to můžeme kázat, můžeš v tom pokračovat, to je dobrý, ale nesmíš tam skončit. Když je ten člověk nadšeně zeptá, super, a co mám udělat? Kámo, musíš zemřít sám sobě. Musíš zabít v sobě všechno, všechny touhy, všechno, co jsi, všechno, co máš. Musíš úplně, totálně se odevzdat Kristu, ztratit svoji duši, zabít svůj život. Zemřít pro Krista stejně, jako zemřel pro tebe. Jinak ho nemůžeš následovat. Jinak nemůžeš mít všechno to jeho požehnání, jeho moc, jeho uzdravení, jeho milost. Není jiná cesta. Vítězství a záchrana do tvého života přijde jedině skrze smrt.
pokud si neoblíbíme, a věřím, že Duch Svatý nám v tom chce pomoct, protože to je, co on dělá. Pokud si neoblíbíme umírat sami sobě, pokud si neoblíbíme nést ten kříž na každý den, potom nevstoupíme do těch věcí, které Bůh pro nás má. A myslím si, že proto je západní křesťanství tak slabý. Protože dělá všechno proto, aby se vyhlo veškerému utrpení, smrti a ponížení. Dneska je ticho. Takže pokud kážeme evangelium lidem, jak jsem to předeslal, tak je to jenom půlka. Potřebujeme říct i tu druhou půlku. Jestli chceš lepší život, musíš zemřít. Bez smrti není vítězství. Biblické evangelium, oni vlastně takhle nekázali Krista, dal jsem vám ty reference. Pojďme se podívat teda. Skutky. Je to na více místech, ale pojďme jenom některé skutky. 3. kapitola. Nebo 2. kapitola, pojďme postupně. 2. kapitola, 23, 24. Toho muže vydaného podle ustanovení úradku a předsevzení Božího jste skrze ruce bezbožníků přibyli na kříž a odstranili. Ale Bůh ho vzkřísil, zprostil ho bolestí smrti, protože nebylo možné, aby byl od ní držen. Jasně jim tady říkali, vy jste ho ukřižovali skrze jejich ruce. Už si někdy kázal někomu Ježíše evangelium a řekl si mu tohle evangelium? Řekl si mu, hele, ty si ukřižoval Ježíše. Ty jsi vrah. 3. kapitola, 15. verš. Zabili jste původce života, kterého Bůh vzkřísil z mrtvých a my jsme toho svědky. Vy jste ho zabili. Bůh ho vzkřísil, ne jakože nic se nestalo, ale my jsme toho svědkové. 4. kapitola, 10. verš. Ať je známo vám všem a všemu lidu Izraele, že ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kterého jste vy ukřižovali, ale kterého Bůh probudil z mrtvých v tomto jménu, stojí tento člověk před vámi zdrav. To bylo, jak byl uzdravený ten nemocný. Oni mi říkali, ne, to jsme neudělali my, ale to udělal ten Ježíš, kterého vy jste ukřižovali. Chcete ještě? 5. kapitola, 30. verš. Bůh našich otců probudil z mrtvých Ježíše, kterého jste vy pověsili na dřevo a zabili. To vypadá, jako by kázali nějaký jiný evangelium. Štěpán, 8. kapitola, 52. verš. Ne, to je blbost, tam není tolik veršů. Jo, 7. ano. 7. kapitola, 52. verš, je to tady. Kterého z proroků vaši otcové nepronásledovali, zabili ty, kteří předpověděli příchod spravedlivého. Vy jste se nyní stali jeho zrádci a vrahy. Štěpán nezemřel jenom tak pro nic za nic, ale on jim to vpálil mezi oči, řekl, vy jste se stali vrahy Ježíše Krista.
No tak Pavel to měl ve svém životě. On prostě, jak jsem říkal na začátku, on říká, žít pro mě je Kristus a smrt to je pro mě zisk. Ve Skutcích ve 20. kapitole, můžeme si to přečíst, když už jsme v těch Skutcích, 20. kapitola. A tady znáte to místo, jak mu svědčili a říkali, Pavle, nechoď do Jeruzaléma, něco špatného se ti stane. A 22. verš. A nyní hle, jsem spoután duchem, jdu do Jeruzaléma a nevím, co mě tam potká. Kromě toho, že mi Duch Svatý v každém městě dosvědčuje, že mě čekají pouta a soužení. On šel a když se vracel do Jeruzaléma, zastavoval se v každém městě, kde byla církev a sloužil jim. A všude Duch Svatý jednal podobným způsobem, stejným způsobem. Přicházeli za Pavlem a měli svědectví ducha. Říkali, Pavle, nechoď do toho Jeruzaléma, něco se ti stane. Byl tam ten Didymus a spoutal se, že říká, takhle prostě budeš spoután, nechoď tam, všichni oči na vrch hlavy a nechoď tam, něco hroznýho se ti stane. A podívejte, jaká byla reakce Pavla. 24. verš. Avšak v žádném ohledu si necením mé duše víc, než abych dokončil svůj běh a službu, kterou jsem přijal od Pána Ježíše, dosvědčovat evangelium o Boží milosti. Jinými slovy, Pavel říká, hele, jestli tohle se má stát, jestli mám zemřít pro Krista, ať se to stane. Jako, co blbnete, jestli je to Boží vůle, tak se to stane. A já jsem ochotný. První Korinským, první kapitola, 17. 18. verš. Neboť Kristus mě neposlal křtít, ale hlásat evangelium, a to ne moudrostí slov, aby Kristův kříž nebyl vyprázdněn. Slovo kříže je totiž bláznostvím těm, kteří hynou, ale nám, kteří jsme zachraňováni, je mocí Boží. To je přesně, Pavel tady mluví o tom, co se děje, když oni kázali tohle evangelium, když mluvili k zástupům, nebo když mluvili osobně k lidem, tak jim říkali tuhle věc. Říkali, ty tvoje hříchy, ty jsi ukřižoval Krista, ty jsi ho zabil, ty jsi vrah. A on říká, tohle evangelium je pro některé bláznostvím. To znamená, že někteří na to můžou zareagovat tímhle způsobem. Ty jsi odkud tě pustili, z Černovic, ne? Ty jsi šibnutý. To může být jedna reakce. A není se co divit, jestli někomu řekne, že je vrah a že zabil Ježíše. Ale jestli v tom bude Duch Svatý, potom a přijde usvědčení, protože to může udělat jenom Duch Svatý, usvědčit člověka z hříchu. To nemůže udělat tvoje kázání, to může udělat jenom Duch Svatý. Tak potom se tohle evangelium pro toho člověka stane Boží mocí. Potom je to Boží moc. A myslím si, že přijde změna do života toho člověka. Obávám se, že když lidem kážeme jenom, hele, přijmi Krista, budeš uzdravený, budeš spasený, budeš požehnaný, a on to udělá, tak se bude divit. Protože jestli přijal Ježíša a myslí to upřímně, tak ďábel ho bude mít na mušce. A rozhodně nebude prožívat jenom požehnání, uzdravení, vysvobození a všechny tyhle věci. Pak říká 23, 24, můžeme přečíst ještě. 1. Korinským, 1. kapitola. My však hlásáme Krista ukřižovaného, židům pohoršení, pohadům bláznoství, ale těm, kteří jsou povolaní, židům i řekům Krista, Boží moc a Boží moudrost. Je to Boží moc a je v tom Boží moudrost.
Druhá kapitola, říkám, je to všude, od prvního verše. Také já, bratři, když jsem přišel k vám, nepřišel jsem vám hlásat Boží tajemství vznešenými slovy nebo moudrostí. Rozhodl jsem se, že nechci mezi vámi znát nic než Ježíše Krista a to toho ukřižovaného. Byl jsem u vás ve slabosti, v bázni, v mnohem chvění, pardon. Mé slovo a má zvěst nespočívaly z přesvědčivých slovech lidské moudrosti, ale v ukázání ducha a moci, aby vaše víra nebyla založena na lidské moudrosti, ale na moci Boží. Já tady toho mám ještě hodně, ale myslím si, že nechci, aby jsme šli úplně do všeho, ale pojďme se podívat ještě do Koloským, do první kapitoly. Už jsem to zmiňoval, ale to je věc, nad kterou bych chtěl, aby jsme přemýšleli, aby jsme se modlili nad ní, protože to je část evangelia, které možná nerozumíme nebo které se dokonce vyhýbáme. Koloským, první kapitola od 24. verše. Nyní se raduji v utrpeních pro vás, ve svém těle doplňuji, co zbývá ze soužení Kristových pro jeho tělo, jímž je církev. Ještě jednou, pojďme nad tím přemýšlet a přečti si to doma, můžeš nad tím přemýšlet. Nyní se raduji v utrpeních pro vás a ve svém těle doplňuji, co zbývá ze soužení Kristových pro jeho tělo, jenž je církev. Znamená to, že život evangelia, který pokračuje, který žijeme, Pavel tady mluví o doplňování, jakoby ještě, samozřejmě ta Ježíšova oběť je dokonalá v určitým slova smyslu, ale tady se mluví o církvi. Říká, že Pavel tohle podstupuje pro církev, že doplňuje soužení, zbývající soužení Kristovo pro tělo Kristovo, pro církev. Jejím služebníkem jsem se stal podle Boží zprávy, která mi pro vás byla svěřena, abych naplnil slovo Boží. To tajemství, které bylo od věků a od prvních pokolení ukryté, nyní však bylo zjeveno jeho svatým, kterým Bůh toužil oznámit, jaké je bohatství slávy toho tajemství mezi pohany, a tím tajemstvím je Kristus ve vás, naděje slávy. A my většinou bereme tenhle verš a trošku bereme z kontextu a říkáme Kristus ve vás, ta naděje slávy. Ale ten kontext je, doplňuji utrpení Kristova kvůli jeho církvi. A v tom je ta naděje slávy. Kristus, který je ve vás. A Pavel to říká ještě jasněji. A tohle je nádherný, když zakončuje epištolu Galackým. Pojďme si přečíst od 14. verše Galackým 6. kapitolu. Když končí tuhle epištolu, tak jim píše tohle. Kéž se mi nestane, abych se chlubil leda křížem našeho Pána Ježíše Krista, skrze nějž je pro mě svět ukřižován a já pro svět. Kde tohle měl Pavel, tohle žil, on byl ukřižován světu a žil jenom pro Krista. Neboť ani obřízka, ani neobřízka, ani nic, nýbrž nové stvoření. A na ty, kdo se budou držet tohoto pravidla, ať přijde pokoj a milosrdenství též na Boží Izrael. A pak říká, ať mi už nikdo nepůsobí potíže, vždyť já nosím na svém těle znaky toho, že patřím Ježíši. Tady vidíme to jeho sebevydání a ochotu, kterou Pavel měl. A říká, hele,
možná měl nějaký protivníky nebo nějaký kritiky a říká, už mi prostě, neříká, nelezte na nervy, ale říká, už prostě mě netrapte, jak vám to mám ještě dokázat, jak vám to mám ukázat, jakože nežiju já, ale Kristus žije ve mně, že prostě ten můj celý život patří Kristu. A říká, nosím na svém těle důkazy. Já nevím, co to bylo, ale víme, že Pavel prošel těžkýma věcma, že byl bičovaný několikrát, víme, že ztroskotal na moři několikrát, mnohokrát říká, už jsme poručili naši duši Bohu a věřili jsme, že on nás křísí z mrtvých, protože musíme dokončit ten úkol, ale Bůh nás zachránil a bude nás znovu zachraňovat, když nám budete pomáhat vašima modlitbama. Takže Pavel nesl na svém těle důkaz toho, že slouží Kristu, že mu patří. A to byla taková moje otázka. Já jsem si říkal, pane, v kontrastu s tím, že my hledáme, nebo když se dívám na tu církev západní, tak my hledáme ty, jak to mám říct, a to není špatný, ale možná, když zdůrazňujeme příliš jednu věc, tak nám uniká ta druhá. Co mám na mysli? My hledáme jako, kolik lidí bylo spaseno a kolik lidí bylo uzdraveno a kolik lidí chodí do církve a zaměřujeme se na tuhle tu část, co všechno dobrýho Bůh udělal. A tady vidíme první křesťany, tady vidíme Pavla a říká, podívejte se na moje tělo. Podívejte se na všechny ty rány, podívejte se, tohle je znamení a znak toho, že následuju Krista. A mě v kontrastu s tím, co my vyvyšujeme, tak jsem si kladl otázku, jaký já nesu znaky toho, že následuju Krista. Můžu ukázat nějaký rány, které jsem dostal kvůli němu. Že největší ďáblovou zbraní je strach ze smrti. Ale Boží slovo říká, že my jsme nad ním zvítězili skrze krev beránka. Naše vítězství je skrze smrt našeho pána. A on nezůstal v hrobě a on byl vzkříšen. Amen. A naše vítězství je skrze slova našeho svědectví. A jestli naše svědectví je to, jak jsem říkal, přijmi Ježíše, všechno bude v pohodě, potom není důvod, aby jsme trpěli, ale to svědectví, to vítězství je v tom, že my svědčíme nejenom slovy, tím, že říkáme, ty jsi zabil Krista, ty jsi vrah, ale že jsme jeho svědkové, to znamená mučedníci, to znamená to slovo. Význam toho slova svědek je mučedník. Člověk, který je ochotný vydat svůj život za Krista, zemřít za něj, doslova. A naše vítězství je v tom, že nebudeme milovat naši duši až k smrti. Že budeme brát na sebe každý den svůj kříž, křižovat to naše ego, naše plány, naše touhy, naše postavení, naše výhody, všechno, co máme, všechno, co jsme přijali, proto, aby jsme mohli dát druhým. Stejně, jako to udělal Ježíš. Já nevím, jestli je to možný zhudebnit, ale já si to představuju, to, jak jsme to četli v těch, kde to bylo? Filipenským v té druhé kapitole. Myslím si, že oni žili a přemýšleli, ne trochu, ale úplně jinak než my. A pokud tohle zpívali, měli tohle neustále na mysli. Ježíši, ty, který jsi byl rovný Bohu, ty se ponížil,
Ty jsi šel v poslušnosti až na kříž. Proto tě Bůh povýšil. Tím oslavovali jeho život. A když říkáme Ježíš, že cesta, tak to je přesně ta cesta, kterou máme jít. Když říkáme, že Ježíš je život, to je ten život. A život je proces. Když se podíváme na Ježíšův život, tak to je ten proces. Je to život, který žil v nebi, pak je to život, kterým se ponížil tady na zemi, pak je to smrt, kterou prošel a byl vzkříšený k novému životu. A teď žije věčně. Poprosím chválu, aby přišla. A nemám žádný zakončení, ale jenom bych chtěl říct, že aby jsme nad tím přemýšleli, můžete číst ty verše, který jsem četl v Koloským, přemýšlet nad tím, ale mně přišlo ještě na mysl taková věc a nad tím můžeme taky přemýšlet, a to je, že míra toho vítězství, míra toho požehnání, míra toho té moci vzkříšení, o které mluvíme, protože Ježíš byl vzkříšen z mrtvých, míra té boží slávy a míra toho probuzení, který zažíváme, tak se měří ve tvém a v mém životě mírou té ochoty pokořit se, naučit se poslouchat Boha, umírat pro Krista a pro církev, nebo je, chcete-li slovy apoštola Pavla, doplňovat Kristova utrpení pro církev. Pojďme se postavit a můžeme se modlit. Nebeský Otče, my tě chválíme a děkujeme ti za to, že ty jsi poslal Ježíše. Ježíši, děkujeme ti, že ty jsi poslechl. Ty jsi nelpěl na svém postavení, ale ponížil ses proto, aby si mohl nás zachránit. My ti děkujeme, že ty nejsi v hrobě, Pane. A my říkáme, že spasení je zadarmo, je to pravda, ale tebe to stálo život. Ty jsi skutečně trpěl a prošel jsi smrtí kvůli nám. A my často zdůrazňujeme, že ty jsi zemřel a trpěl jsi, aby my jsme nemuseli trpět. Ale to platí, co se týká našeho spasení. Ale co se týká našeho následování tebe, Pane, my jsme povolaní, aby jsme tebe následovali ve všem, i v utrpení, pokud to bude tvoje vůle, Otče. Tak já tě prosím, Duchu Svatý, aby z nás vyučoval, aby z nám ukazoval tenhle rozměr evangelia, který jsme jako západní církev ztratili, anebo se mu vyhýbáme. Odpusť, Pane, svoji církvi, že přijala jiné evangelium a přijímá Krista jenom jako služebníka, který má zlepšit jejich život. Pane, dej nám milost vstoupit do plného evangelia. Dej nám milost vstoupit do tvojí moci. Pomáhej nám zemřít na každý den sami sobě. Aby to byla naše každodenní zkušenost, aby jsme se nebáli smrti, ale aby jsme se naučili to, že smrt je pro nás zisk. Že kdykoliv zemřeme sami sobě, kdykoliv zemřeme našim vlastním touhám a přáním a plánům a cílům a přijmeme tvoje, tak přijímáme tvoji moc, tvoji slávu, tvoji moudrost. Nauč nás, Pane, že vítězství do našeho života, záchrana a tvoje požehnání, tvoje moc,
a tvoje sláva přichází do našeho života, kdykoliv se rozhodneme zemřít sami sobě. A Pane, já se modlím za nás, jako za církev. A modlím se, abys udělal zázrak, Pane, aby nikdo v tyhle církvi, aby nebyl křesťanem, který přijal Krista proto, aby se zlepšil jeho život. Modlím se, aby nikdo nebyl zklamaný. Modlím se, Pane, za tohle zjevení, aby jsme mohli přijmout tvoji moc, tvoji slávu, tvoje odpuštění. Musíme zemřít sami sobě. Na každý den nést tvůj kříž a umírat sami sobě, aby jsme tě mohli následovat. A já ti děkuji, že smrti to nekončí, že smrt je pro nás zisk, protože skrze smrt přichází vzkříšení. Přichází tvoje sláva, přichází tvoje moc.